Vážení přátelé, vítám vás u dalšího dílu podcastu Automotocvět Adama Eliáše. Dneska na veliko přeskočíme do jedné stopy, protože mým hostem je uh, asi legendární motokrosař Jirka Čepelák. Ahoj. Ahoj, zdravím všechny fandy. Jirko, jsem hrozně rád, že jsi přišel, protože... Uh, zrovna uh, tvůj motokros, když to takhle můžu nazvat, je mi, je mi blízký, protože to k sobě nemáme ani daleko, co se jako bydliští týče, byť jsme se nikdy pořádně neznali. Uh, řekni, jak se v naší kolínské rovině polabí uh, vznikne nadšení pro motokros? Tak asi to začalo u mýho, u mýho táty, ten mě k tomu sportu přivedl a uh, tam to úplně začalo. V podstatě on je ten zakladatel tohoto motocrossového uh, rodu. A tím, tím, jak on objížděl závody, tak samozřejmě jsme se mu narodili ještě bráchu od tři roky mladšího, takže jsme jako rodina cestovali po těch závodech spolu. A tam zatím vidím ten úplný začátek, prostě mě to nějakým způsobem oslovilo a v podstatě, co si pamatuju, tak od malička jsem prostě na té motorce chtěl, chtěl jezdit a chtěl jsem být motokrosař. A byla tam i nějaká myšlenka někdy na nějaký jiný sport? Nevím, v Kolíně třeba hokej, korfbal byl třeba velký, že jo, v Kolíně e, takovéhle věci, ne? Vzpomínám si, někdy ve třetí, ve čtvrtý třídě e, přišel e, nějaký nábor k nám na základní školu do Velimy na hokej a tak řekli, že pro tyhle úplně začátečníky máme se dostavit na zimní stadion, tak vím v ten, v ten okamžik, že mě to hrozně jakoby oslovilo. Skutečně jsme tam s tátou jeli, zkusil jsem si tam jakoby ten, ten trénink, ale v podstatě v tu době si, to jsem vůbec neuměl, neuměl bruslit. A Takže to skončilo víceméně jenom touhle, touhle krátkou, krátkou epizodou, proto jsem se trochu natchnul ale jinak ten motocross v podstatě absolutně vítězil. Jako hrál jsem za, za velím, jsem hrál v žákách fotbal, to mě, to mě trošku bavilo, ale prostě vždycky ty motorky byly jednoznačně na prvním místě. Řekněme mi k těm začátkům, jo, úplně takhle, když na to koukáš zpětně s nějakým odstupem let, existuje nějaký návod na to, v kolika letech by si to děcko nebo ten rodič měl to dítě na tu motorku posadit? Tak úplný přesný návod asi asi neexistuje. Je to Jednak je to hodně individuální věc. Teďka ta dejme to, moderní moderní doba, myslím v tom moderní, že mě prostě, když bylo deset let, tak byl hrozný problém sehnat motorku pro desetiletého kluka. Teďka tato doba prostě přeje k tomu, že není problém, aby začalo čtyřletý děcko I, i se tak jakoby nezřídka, nezřídka děje. Na jednu stranu je to fajn, že i ten, ten malý závodník začíná sbírat docela brzo zkušenosti, ale zase tam riziko toho, že když se to trošku, trošku přežené a dělá se to až, až jako extrémně často a, a zarputilé, tak může potom třeba v těch 15-18 prostě dojít s tím způsobem k vyhoření. Takže to zase je trošku riziko. Takže si myslím, za mě, já jsem to tak měl, ten optimální začátek, když se třeba rozkoukáte v okolo těch 8-10 letého dítě, je to úplně v pohodě, ale jak jsem říkal na začátku, úplnej přesnej, přesnej jako návod není, nebo neznamená to, že tam musí být 10 nebo musí být čtyři. Většinou to do té rodiny to nějakým způsobem vstoupí, ať už, ať už navštíví nějaký závody, toho kluka to osloví, tatínek to dlouho sleduje. A teď je otázka, kdy se to stane, že ho? Někdo to sleduje od malička, takže jen se mu narodí kluk, tak se těší, až prostě ho začne chodit, posadí, posadí na tu motorku někdo k tomu přijde prostě v těch deseti letech, takže spíš tady v tom je to, je to takhle ojedinělí eh, ojedinělý nebo, nebo v tomhle je ten rozdíl. Ono to asi stejně s tím vyhořením, co si říkal, že ono to možná platí i v nějakých jako obecně v sportech, že jo? když to děcko odmala se. Já to znám, řeknu příklad z tenisu, jo? protože u nás naše žilice prostě tam tenis je obrovský, když to tak řeknu. A, a spoustu dětí jsem prostě kolem sebe měli, že jo? od pěti let hned tenis, prostě tohle. A pak těch 13, 14, 15 v tom jalovém věku, že jo, tak jako, už tu prostě hrát nebudu, že jo? a tak mu to asi platí všude. E, přesně tak, my se tady dneska budeme bavit asi o motokrosu, ale e, nezdá se to, ale e, s těma zkušenostma, co jsem, si, co jsem, si, prošel, myslím si, že ta základní šablona je hodně, hodně stejná prostě i k ostatním individuálním sportům. Mm, napadá mě možná v tom motokrosu, já jsem na krosce seděl prostě jako párkrát nic, nula, jo? ale uh, vždycky jsem z toho měl, protože s klukama jsme uh, postavili takovou malou motokrosovou trať jenom pro náš klub, kam si kluci jezdí trénovat, je to taková prostě jako vyloženě cvičná trať u nás a uh, je to strašně fyzicky náročný, strašně není v tomhle i jako v tom dětském věku, nedokážeš, víš, něco jiného, když asi dělá tady nějakou atletiku a když sedí na té motorce, to, to asi dává tomu dětsku taky ne, přece nějaký brutální základ v tom se toho fyzična týče. Samozřejmě, jako je tam, je to docela náročný fyzicky, ale e, na druhou stranu, oni ti dětský motorky nebo do toho začátku jsou samozřejmě málo výkonný, takže to není tak, aby je to hned prostě tahalo, tahalo za ruce, e, nebo, nebo nějakým způsobem jinak, jakoby extrémně je to, je to namáhalo. E, je to tam, já si myslím, že ten, ten ten, návyk to učení na tu, na tu námahu, tam jde postupně, jak to dítě roste, ty, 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 motorky přicházejí větší a silnější, tak tím, že tam je opravdu postupnej, postupnej prostě ten, ten vývoj, tak tam dochází postupnému nabývání síly a zvykání si na to. Jo. No, je, je právě docela zavádějící, takhle třeba přijde nějaký fanda na ty motokrosové závody, přijde se pojet na mistrák, a teď tam má třeba i doma motorku, může to jezdit, nemusí to být jenom fanda, může to být i hobík, doma má prostě nějakou motorku, má doma krosku a teď přijde na ten, na ten, na ten mistrák a teď on, on, vidí, jak tam prostě přidává se plný plyn a ty motorky žvou, evidentně prostě se tam jede prostě na ten plný plyn, ale ono to, tak, ono to tak vypadá z dálky. A je to proto, že ty lidi se tomu věnují hrozných let, než se dostanou na tu úroveň, kterou on vidí na tom mistráku. Ale on si tím nepřijde, teď si domýšlí, že to tam je opravdu o tom plným plynu, protože jsou ty kluci rychlí. Ale ono to faklame. Já, ta motorka se to jeví, že to jede na plný plyn, ale tam je prostě nepatrný ubrání, nebo ty motorky trošku odlehčení, nebo není to tak, jak to vypadá, no ale nejhorší je, když se vrátí domů a teď to jde zkusit a má v hlavě ten plný plyn. Jo, to, to prostě nedokáže. Já říkám, to nedokáže, tak jak to provede ten neskušený hobík, tak možná by to nezvládl ani ten ani ten profík, který to má naučený. Jo, takže je to opravdu o tom, e, zmiňoval si tenis, ten se prostě taky nenaučí za půl roku, yes. jo? A u těch motorek je to stejný, podobně to bude, mi na mysli, nevím, proč připo, připadá golf, ale podobně to bude v podstatě s fotbalem, s hokejem, prostě to jak jsem zmiňoval, e, ten ten souběh s tím o sportu sportem, v tomhle to je hrozně hrozně podobný. Zeptám se s mi kam jste jezdili trénovat? Protože já samozřejmě nějaký trať vím, ale tenkrát bývala i ve Velimi nějaká malá trať nebo něco, že jo? Ano, si ano, ano. Ve Velimi jsem v podstatě začínal a docela dlouhou, dlouhou dobu jsme v podstatě jezdili jenom, jenom tam. Využívali jsme toho, že to bylo v podstatě asi kilometr od domova, takže jsme byli v podstatě jenom, jenom tam, opravdu to byly úterý, úterý čtvrtky, sobota, prostě velim. Pak se přidala uh, trať v nedalekých plame, uh, Plaňanech, tam jsme jezdili to asi 7 kilometrů, takže tyhle dvě trati jsme střídali jako nejčastěji na ten úplný začátek. Jdeme tomu, hmm. bavíme se třeba o prvních, o prvních třeba dvou, dvou letech. Což za mě si myslím, že je na druhou stranu dostačující u tohohle sportu motokrosu je potřeba, abyste do sebe dostali, dostali nějakou, nějakou techniku a právě v odezvu určitý motorce. To, co jsem tady jakoby naznačoval a to na to učení prostě zatím, zatím stačilo. Takže nejčastěji jsme využívali velimskou trať, pak samozřejmě e, nějakým způsobem, když tam došlo k tomu posunu, začali jsme jezdit závody, tak jsme si vybírali i jiný, jiný tratě, jiný tratě v okolí. A pak, když to přešlo prostě už do toho juniorského věku, těch 15-16, tak i cíleně jsme, nebo můj taťka cíleně se mnou objížděl tratě, které byly sice kilometrově dál, ale zase tam docházelo k tomu, že, že mi to něco dávalo. Dal, Ty tencí, trati byly těžký, je. rozbitý. Hmm. Já samozřejmě ne, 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 že bych prskal, to takový jsem nebyl nikdy, ale ten trénink fakt byl těžký. Ale hmm. jednoznačně táta prostě věděl, že, že to, je, to je ta cesta, jak, jak si nějakým ještě, nějakým způsobem pomoct, ještě ke zlepšení nebo k tomu vývoji a, a bylo to jedině dobře. No. Takže pak jsme došli k tomu, že jsme nebylo, nebylo prostě uh, výjimkou, že jsme cestovali na ten, na ten trénink třeba i, i dvě hodiny. Jasně. Já se tě zeptám, možná mi to konečně asi jako objasníš třeba, ale já mám furt v hlavě odmala záboří nad labem. Písek, prostě hluboká tráť, taková jako, a mám ji usazenou v té hlavě jako hrozně náročnou, krásnou prostě tráť. Uh, ale nevím, jestli to tak vlastně jako z pohledu toho motokrosaře vůbec bylo. Byla opravdu něčím jako v tom záboří jako jiný specifický oproti těm tratím, že to je škoda, že už to prostě nefunguje? E, no začnu od konce, obrovská škoda, že ta, ta, ta trať chybí nejenom, nejenom mě, ale prostě byla by hodná i prostě na tu nastupivší e, generaci teďka. E, z těch z těch mladých asi už ji nepamatuje e, nikdo. Já myslím, že jsme tam končili, jsme tam jezdili naposledy někdy ještě přelom 2009-2010 pak, pak prostě ta, ta, trať nějakým způsobem zanikla, tam došlo k nějaký změně majitelů pozemků a prostě to celé to padlo. Ta trať byla, ona nebyla tak, tak velká, ale tím, že to bylo v podstatě těsně u Labe, tak tam byl prostě přírodní bezedný písek, a mladí mladý kluci v dnešní době, jak jim to přiblížil, tak určitě znají, jezdí se myslí v belgickém Lomelu. Tohle bez, bez, bez nějaký strandy opravdu bylo hrozně, hrozně podobný byť ta trať byla krátká, ale ona fakt, ten podklad tam byl regulérně to, co ta nová generace zná z toho lomelu. A ten, ten písek prostě tím, jak je sypkej, tak se mění každý kolo, hrozně se rozbíjí, posouvá se to, prostě jezdíte 20 minut, pak jezdí 20 minut jiná skupina, vy tam jdete po ní, ta trať je zase jiná, hlubší díry, takže ta trať se potom stává extrémně náročnou. A opravdu si vzpomínám, i když já jsem se tam jezdil koukat, ještě než jsem začal jezdit, tak to platilo i v té době prostě, dejme tomu těsně, těsně po té revoluci, už tenkrát to bylo prostě extrémní, probíhali tam právě přípravní závody reprezentantů, tím se asi dostala nejvíc do podvědomí. No a já pak, když jsem vlastně začal jezdit a jak jsem zmiňoval potom ten juniorský věk, tak, tak opravdu tu zimu jsme tam, jsme tam trávili, protože ten, ten přínos tam byl opravdu extrémní. Takže proto byla náročností já ne, nevím o jiné lokalitě, která by měla e, takový, písek nebo, nebo takhle podobný písek třeba těm belgickým, belgickým tratím. tam mm. možná byla fakt jako jediná v republice a ty, ty legendární vlny nebo ty boule, to fakt, fakt to byl extrém, ale, ale e, tak to je i, i na těch tratích z té Belgii. Já právě si to takhle pamatuju, jo? protože jako malý kluk úplně prostě v 90. letech, že, když jezdili pan Kovář prostě a všichni tyhle ty řeknu ESA prostě, na který jsme tam jezdili koukat, pak si samozřejmě vybavu i, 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 tebe a, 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 tu nastupující generaci, nebo jak to mám říct, tak právě takhle mi to v té hlavě ujízlo, ale nebyl jsem si jistý, jestli, že jo, jako malý ten člověk vidí ty věci trošku zkresleně, že jo? ale, ale pak když se dostane někam jinam na závodiště, tak ten písek jako nepotkával, no. Už přesně tak, u nás. U, nás, v podstatě je to ojedinělý, kromě nějakých tratích na Jižní Moravě, ale v podstatě tréninkových tratích. Když se budeme bavit o závodech, tak v podstatě v Čechách chybí eh, nějaký, v podstatě jakýkoliv závod na, na pískový trati. Směrem místo si světa, tam už je to trošku jinak, tam, tam je to minimálně v jedné třetiny, ty tratě jsou takhle extrémně, extrémně pískový. Ale viděl jste úplně přesně, ta trať byla v obrovsky, v obrovsky těžká, ale do toho, do, do té přípravy to prostě dávalo hrozně hrozně moc tomu jezdci. Uh, ty jsi zmiňoval ty kontrolní závody, já se k tomu pak ještě dostanu v návaznosti na nějakou ještě tvojí další činnost, ale napadá mě, máš představu, kolik tratí si vůbec objel, takhle potom po té Evropě, světě, za, za tu svoji kariéru, na kolika místech si startoval? Ty jo vůbec nedokážu, nedokážu trefit nějaký, nějaký číslo, ale v podstatě, když, když člověk byl v tom, v tom, absolutním, když jsem byl, dejme tomu, nějakých na vrcholu sil, někde v okolo toho 22. roku e, života, tak v podstatě to byl každý, každý víkend na, na jiný trati a možná i, i v, jiný, v, jiný, zemi, jo? protože e, těch, těch roků bylo Víc v tom světě strávených, takže se to tím samozřejmě násobí, ale netroufnu si vůbec říct to číslo, kolik těch tratí jsem, jsem mohl poznat, ale opravdu bylo, bylo dost. Samozřejmě leco z té hlavy už se jakoby vytratilo, nebo řekne mi samozřejmě název té tratě nebo té obce to samozřejmě člověk dá a už je to složitější s tím, kudy ta trať vedla, už Jasně. je to komplikovanější. Některý jsem byl častěji, tam, tam, bych si určitě vzpomněl, některý byl člověk třeba jenom jednou, ale ten, ten počet byl určitě, určitě vysoký. Je nějaký místo, který ti vloženě uvízlo v hlavě, řeknu, v souvislosti s nějakým zážitkem, výsledkem, úspěchem, na který prostě vzpomínáš, říkáš si, jo, to je jako ono. Eh, hodně mi v hlavě leží v, v Německu, eh, německá trať Holzgeringen. Tam se mi vždycky vždycky dařilo, v podstatě od, od prvního závodu jsem tam když jsem tam jel jako, jako junior ještě ještě 16letý mistrovství světa jsem tam ten kráskoušel. A byť jsem tam teda začal tak, že jsem si tam na takovém obrovském obrovský lavici prokous, prokous jazyk, to si pamatuju taky do dneška, ale nevím, proč na této trati jsem vždycky, vždycky se mi dařilo, kdykoliv jsem tam jakoby přijel, tak, tak, mi to, tak mi to tam šlo, takže tu, tu bych tak jakoby vyzdvihl asi, asi nejvíc. Jinak ty tratě, já potom nejdřív samozřejmě v té první půlce té kariéry jsem, když jsem měl nějaké dotazy na oblíbený tratě, neoblíbený tratě, tak jsem měl nějaký vyhraněný na jednu, na druhou stranu, ale potom postupem času. Pak člověk to asi nemůže řešit. Úplně, těma zkušenostma neví? jsem došel k tomu, že jsem se někam těšil. Ten závod se absolutně nepoved. Hmm. A nebo obráceně jsem se nikam netěšil a prostě závod byl dobrý. Takže ta pak zkušenost mi ukázala, že v podstatě je ráno, ráno staneš, je prostě nový den před tebou a jestli se ti bude dařit nebo ne, to záleží jenom, jenom na tobě. Jasně. A ne na tom, jak ta trať prostě povede, jak bude postavená. Takže... A nebo jestli si v hlavě nastavíš, že to tam máš rád nebo ne. Tak, že? přesně hmm. tak i když to bylo nastavené jinak, tak stejně to nepomohlo eh, jedním nebo druhým směrem. Jediný říkám, ta, ta trať v Holzgerlingen, tam, ta tam mi uvízla asi, asi nejvíc. Jirko, kdo seš vlastně teď? Cítíš se ještě být jezdec, manažer nebo eh, obchodník spíš, jo, protože máš taky krám vlastní nebo seš všechno, eh, protože já z těch aktivit všech tvojich asi jako nejseš úplně málo vytížený, bych řekl. No, dělám, dělám, hrozně, hrozně moc věcí. Tam bohužel, jak si říká, že nejde dost dobře sedět na dvou židlích, to u mě, u mě platí. Nejvíc mě to mrzí jako směrem k tomu obživu a potenciální eh, jako k tomu podnikání. Tam bohužel ten, ten čas prostě tam trochu, trochu chybí, že úplně netrávím naplno, ale prostě ten motokros je, je nedílnou součástí mého života, mám ho hrozně rád. A jinak jako ze všeho nejméně jsem asi jezdit v současné době. Já naposledy, teď, teď se s na motorce svezu, tak v půročním intervalu a úplně nejvíc, nejvíc asi teďka e, mimo mimo role jako by otce pro, pro, pro dvě dcery, tak vlastně s tou, s tou starší jsem v podstatě zároveň i, i jako trenér a, a s ní prostě jí, jí dávám ten asi největší objem toho, toho času, protože jí dělá ten sport byť to není úplně holčičí sport, tak jí to, jí to obrovský to baví, naplňuje, ale mě díky jejímu přístupu to baví zrovna tak. Takže kdybych měl říct, co teďka jsem nejvíc, tak asi, asi, asi prostě v pozici trenéra, byť třeba vlastního dítěte. A s tím samozřejmě souvisí trochu i, i nějaký ten týmový manažer, protože mám vlastní tým, to jde tak nějak jakoby ruku, ruku v ruce tady s tím. No a někde, někde mezi tím lítám prostě jako, jako mechanik na dílně a jako, jako jako člověk prostě na, na, obchodu. Byť tam teda je, je nejvíc času jako manželka. Rozumím. když říkal si, že se dostaneš v půlročním intervalu na motorku, chybí ti to? Já si myslím, kdyby, kdyby nejezdila dcera, nebo nejezdili bychom to takhle intenzivně, jak to jezdíme, tak si myslím, že by mi to chybělo, tak bych to asi vyhledával. Ale skrz, skrz, skrz Anetu mě to absolutně nabíjí, a vůbec mi to prostě nechybí. V podstatě mám pocit, jak kdybych jakoby jezdil sám nebo na takový ten e, takovej ten požitek z toho, když prostě člověk na tu motorku sedne, tak, tak mi, nechybí, nechybí vůbec. To skrz ní podle mě prožívám a občas jsem měl, nebo jsem to i zkoušel to trošku skloubit, protože si člověk řekne, no tak si vemu sebou motorku, ona bude jezdit jako hlavně a já se svezu sem tam, ale e, časově je to, je to problém, protože není to jenom o tom být na té trati, ale když se, když se prostě vrátíš domů, tak, tak potom nachystat zpátky tu motorku hmm. z 99% prostě jí minimálně umejt, teď člověk přineze výstroj špinavou a ty věci a byť třeba dcera si většinu věcí dělá sama, co se týká ty tý výstroje, motorku mám na starost já, tak, tak stejně prostě jsem to pak jako nedával, byl člověk z toho víc otrávený z těch, z těch věcí, co si přivez domů, tu špínu nebo v vozovkách tu práci, takže to, to mě od to i svým taky odradilo, ale říkám, absolutně mě to, mě to, mě to, naplňuje, naplňuje dceru. Když Aneta vyrůstala a, a řešili se nějaký ty sporty, jako měl jsi tam od začátku v hlavě, si říkal, ty jo, hele, jako, mohla by si za to sednout, nebo k tomu došla sama, jak to Já jak to právě, v podstatě jsme to měli úplně, úplně naopak. Já jsem vždycky jsem se netajil, že mě ženský motokros v podstatě nezajímal, ani jsem se o jako, jako nestaral. Uh, nějak jsem, když jsem ještě jakoby jezdil aktivně mistrství republiky, tak už děvčata jezdili, jezdili s náma, ale jako nechodil jsem se koukat, byl jsem to prostě jako, že tam, že tam jsou, ale nějak mě to extra nebralo. A od malička, co se týká Anet, tak jsem to neřešil. Samozřejmě klasika, jak to bývá, tak z motorkářský rodiny nebo holky se narodily do motorkářské rodiny, takže v podstatě nějaký od od Yamahy, jak jsou ty nejmenší motorky, ty PVčka, tak to samozřejmě proběhlo. Obě holky se naučily jezdit relativně brzo, nějaký, já nevím, 4, 4 roky, prostě na tom uměli jezdit. A jsem tam pro zábavu, a to bylo prostě ujedinělé, to třeba bylo jednou za třeba za tři týdny, nějaký víkend nebo tak, ale vůbec je to jakoby neoslovilo a v podstatě, v podstatě se to začalo lámat. E Anet, Anet, jestli si dobře vzpomínám, tak v podstatě začala přicházet sama, že by, to, že by to, chtěla jako zkoušet. Tak já říkám, dobrý, tak zkusíme koupit nějakou prostě motorku, něco, něco levního, jenom na zkoušku. No, docela tak na tom jezdila, ale já, já prostě časově jsem měl aktivity směrem jako k týmu, že řeknu, jakoby k cizím ne, jako by vlastní, k vlastní dceři, tak jsme se dostali na trať zase. Jeden týden jsme jeli třikrát v týdnu, pak zase byl měsíc klid a, hmm. a samozřejmě, jak jsem to zmiňoval, to takhle, když budeš dělat ten tenis, tak, tak se neposuneš Jasně. za dva roky nikam. Takže zhruba, zhruba po roce jsem řekl dost, tak si musíme vybrat, jestli to teda zkusíme a poctivě, ať to má nějaký nárůst nebo ne. No a mm, začali jsme do toho pravidelně prostě šlapat, aby to mělo nějakou, nějakou štávní úturu, jak říkal můj, můj děda a v podstatě se to vyvinulo do, do, do podoby. Jako v Anet se probudil obrovský prostě zápal, byť předtím jí to jako bavilo, mluvila o tom, ale posunulo se to někam, co mě osobně jako teda hrozně těší a samozřejmě motivuje, motivuje dál. No. Prostě se to tam změnilo, možná i, i kvášní by to šlo nazvat a v současné době je možné, že to třeba budoucnost může nějak změnit, ale v současné době si trochu říct, že, že, do toho sportu je stejně, stejně propadlá, jako, jako, jsem byl propadlý, nebo jsem propadlý já. Já třeba tohleto v sobě vždycky hrozně řeším, že jo? Protože já mám tříletého kluka, říkám si, že vlastně jako vzbudit nějaký zájem v nějakém potom jako pozdějším věku, v této dnešní době, je prostě strašně důležitý, jo? A Uh, takže tady to úplně zafungovalo, že prostě víš, že ji odsloníš, nebo ne odsloníš, ale že prostě jako neřeší takový ty věci, který se dneska řeší a který třeba nevím, asi my nerozumíme, nebo já jim nerozumím a protože my jsme ten přístup těm věcem měli trošku jiný, že jo, tak myslíš, že, že, že to přesně zafungovalo, že si našla e, ten motocross. Přesně tak. Hmm. Nevím, jak, jakou roli jsem v tom sehrál, sehrál já, nebo protože samozřejmě tím, že jsme začali jezdit, já jsem mi to vůbec jako neusnadňoval. Ale já si myslím, že právě proto k tomu došlo, k tomu, že k tomu získala silný pouto. Protože právě já na jednu stranu jsem byl rád, že dělá sport, který mu já rozumím, vím o něm hodně věcí, a na druhou stranu zase vím, jak umí být prostě krutej, hlavně vůči zdraví, vůči zraněním. Takže jsem do dneška, do dneška prostě jsem hrozně rozpolcený. Ale pro ten začátek, když už se pro to rozhodla, tak jsem si od začátku snažil ukazovat, že to fakt není, není vůbec jednoduchý. Takže i když se učila jezdit, tak i záměrně se přiznám, jsem jí bral prostě na těžké tratě, blátivý prostě. Fakt jsem jí v tom nechával, nechával skoupat. V podstatě jde to i na zna, že jsem možná zkoušel i, i, co vydrží, jestli to Jasně. prostě odrazdí. Prostě jsem jí vzal na těžkou tratě a ona třeba upadla šestkrát za jedno kolo ale tenkrát motorku, nebo ani teďka ji zatím nezvedne sama úplně, tak jsem prostě k ní přiběh, zvedl jsem jí to a jela. Ale ona to prostě jako dala. To si myslím, že byla důležitá věc. Já ani nevěděl, že to dělám takhle účelně, nebo že to, ale zpětně to zhodnotím. To byla jedna z nejpodstatnějších věcí, protože ona se naučila, že to je jako sakra tvrdý sport, ale stejně jí to nevzalo tu, tu vášení, ten vztah hmm. k tomu. Takže to, to, bylo podle mě rozhodující a teď, jak jsi zmínil i, i svého potomka, tak přesně si odpověděl i na otázky, že najde se i možná i větší část lidí, kteří říkají, že jsem blázen, že tu holku dávám na tenhle ten sport, ale krásně si odpověděl tím, tím zájmem, co ona má. Podle mě každý, každý rodič, který bude vychovávat nějaké dítě, tak já si myslím, že by ode mě dostala stejnou podporu, kdyby bavili třeba kuželky. Prostě kdyby tam člověk viděl ten zájem a chtěla prostě třikrát v týdnu někam do nějakého kuželkářského klubu, Rozumím. tak prostě jí tam bude vozit asi každý rodič, že jo, podpoří jo, to dítě. A ona si vybrá motokros. Pro mě bonus v tom, že o tom, jak jsem říkal, vím hodně věcí, je pro nás leco snaší ale zároveň teda to, to, to řeším hrozně, prostě to, to velké riziko nebezpečí. Hmm, hmm. Na začátku, nebo na začátku, chvilku zpátky, si říkal, že vlastně dřív tě ten ženský motokros vůbec jako nezajímal, i když tam ty holky jezdily, ale dneska, Aneta není jediná holka, která jezdí ve týmu, že jo? Přesně hmm. tak, já jsem začal ten tým v podstatě nebo začal, tým, tým, jsem začal provozovat nejdřív, nejdřív sám, před nějakýma asi, asi sedmi lety, pak jsem postupně přibíral, když já jsem začal končit, tak jsem přibíral prostě nový, nový člen do toho týmu a v roce 2017 jsem začal spolupracovat s Kristýnou Vítkovou a ta se teda dokázala během krátké doby vypracovat prostě mezi, mezi, úzkou českou špičku a, a v podstatě poslední, poslední tři, tři, tři roky vlastně patří nebo troufnu si říct, že prostě byla nejlepší, nejlepší čiškou, čiškou na trati. Napadá mě, je rozdílný přístup v tréninku nebo prostě v manažování na té trati, no v tréninku mezi, mezi ženskými a chlapama v tom motokrosu? Tyho, já to moc, moc nerozlišu. Já v tom rozdíl nedělám. Jak jsem zmiňoval, už prostě ten, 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 ten sport je tak tvrdý, že si myslím, když ty, ty děvčata se ho rozhodnou dělat, tak prostě by měli co nejdřív poznat, jak je tvrdý a jestli teda jsou to ochotní to podstupovat. Takže za mě ten, ten přístup tam nen, nen, není prostě rozdílný, jestli to je kluk nebo holka, co se týká podmínek těžkých a podobně. Trošičku nazbírám zkušenosti, přeci jenom zase ta, ta, ta ženská duše je asi trošku křehčí, takže nějaké, co se snažím najít nějakou jinou, jinou hranici nebo přístup, tak je spíš té komunikaci ke, ke, ke sdělení, jak, jak to sdělit tu případnou připomínku trenéra a tak, jo. Je křehčí jsem, i u motokrosové holky? Ano, no, samozřejmě, jo. Prostě ten... <laughs> Uh, tam je to trošičku jiný, ale v momentě, kdy prostě na té motorce sedí a rozjíždí se a vyjíždí na tu tráť, tak ten rozdíl tam není žádný, protože Jasne. ona musí překonat úplně stejné překážky jako, jako ten kluk. Hmm. Uh, řekli mi, teď sezonu už máte za sebou, když hodnotíš ten tvůj tým, popiš nám, tak nějak kdo u tebe závodí. A ne, tu Kristýnu už jsme si řekli, uh, a ještě tam máš další, co jsi jste dosáhli letos. Ve třídě, ve třídě v podstatě letos byl nováček ve třídě MX1, v té nejpristěžnější třídě, uh, tak. Dušan Drgaj, ten loni přestupoval se z dvojek. takže to byla jeho nováčkovská sezóna. No, větší část sezóny se tam, se tam trošku, trošku, hledal, nebyly úplně ty, ty výsledky na to, že loňský rok končil v podstatě na úplní špičce v té třídě MX2, tak z mýho pohledu úplně, úplně teda nenavázal letošní sezónu, ale nicméně ta, ta, poslední třetina se mu začala už, už dařit a vygradovalo to vlastně dvěma, dvěma druhýma místama na posledním závodu v Petrovicích u Karviné takže tam se dostal zpátky, tam, kde bych ho, kde se měl představu ho vidět, to znamená boj, boj o ty podia, takže ten i ten, tím závěrem sezóny trošku tu sezonu e, výsledkově zachránil a ve třídě 85. 80. jezdil David Lupáč, který v podstatě jezdí relativně krátce, jezdí nějakým třetím rokem a e, letos vlastně premiéruje v objížděl mistrovství republiky, kde prostě tu sezonu končil už umístěním těsně za top desítkou, takže určitý progres tam, určitě nějaký. Odvedl. A to víceméně bylo, bylo jakoby směrem k tomu mistrovství republiky. Všechno pak samozřejmě podporují nějaké místní místní kluky pro závody nějakých krajských přeborů a tak, takže ten tým mám relativně široký. Ale co se týká, řekněme, nějakého Ačkového týmu nebo Republikového týmu, tak to byly tyhle čtyři. Jasně. Ještě se vrátím trošku, mluvil se o těch zraněních. Ty sám máš za sebou taky nějaký uh, úrazy, viď, takovýhle věci. Uh, vím, že tě to taky na nějakou dobu odstavilo a pak se zvracel pak uh, trošku do co, co, Řekni mi o tom něco, co tenkrát se dělal měl za věci různý. Jako, já jsem si prošel jako velkou, hodně hodně častý zraní. Jsem měl ne nějak extra po sobě, ale, ale třeba s ročným rozestupem. A někdy jsem měl štěstí, že jsem se třeba zranil na zimu, někdy jsem se zranil do sezony jako nejvážnější zranění, já nevím, jako já jsem měl opakovaně zlomený nějaký, nějaký zápěstí, nějaký vazy, vazy natažený v koleni, přetržený, naštíplou pánev, prostě ty úrazy byly různý, odbil jsem si naráz v obě nohy zlomený, naráz v obě, v obě ruce zlomený, v obě, v obě, zasádrovaný, takže tenkrát jako, jako juniora nějakého patnáctiletýho mě, jako mě osobně to nezasálo, zasálo to hodně, myslím si hlavně teda rodinu ale já na to, abych se přisal nemám na to ani nějaký, jako pamatuju si, asi to bolelo, ale s postupem času je to přeci jenom nějakých 25 let, takže, takže člověk to už ten taky čas zapomněl vůj. přesně tak, tu bolest. Tenkrát jsem si právě naraz zlomil v obě nohy a vůbec to prostě nevypadalo, nevypadalo dobře, co bude se mnou. Bylo to jakoby první hodně vážný zranění. Ale už, už tenkrát si myslím, s postupem času troufnu říct, že už to můžu asi, asi hodnotit, tak se projevila prostě podle mě moje, moje vůle, moje vášeň pro ten sport. Prostě samozřejmě bolest, chvilku jsem si protrpěl nějaký pobyt v nemocnici, ale pak jsem se začal prostě Těšil jsem se na návrat, rozumě to bavilo a vím, teď, teď jsem se, no už je to, je to asi tři roky, ale k 35. jsem si sám pro sebe sestříhal to, co jsem měl nějaký záznamy z televizí, co se odvysílalo, tak jsem si sestříhal ještě z VHS, -ek, prostě jsem si to převáděl do nějaké digitální podoby, v prostě se mi povedlo sestříhat celou kariéru, zhruba minutu, dvě, ke každému roku. Mm -hmm. od, od nějakého začátku, od nějakého 91. A právě když jsem došel do tohle roku 95, když jsem si zlámal ty nohy, tak jsem tam našel první závod. Já bych se přiznal, ani jsem si to úplně tolik nepamatoval, a tohle mi to oživilo. Tak tam prostě, já jsem ten závod vyhrál že republiky juniorů, to bylo. A právě ten Karel Březina se mě tam v tom rozhovoru ptá, že, že půlka mých konkurentů se prostě na ten závod připravovalo v Americe a v Itálii. A já jsem před dvěma týdny vylez prostě z postele po posádrách a po všem a vyhrál jsem. Jo? Takže co, co, se jako dělá dobře, špatně v tomhle duchu byla položená ta otázka. Takže už tam se prostě projevila podle mě ta, ta vůle, láska k tomu sportu, chtít to, chtít to dělat. Jo? A takhle to v podstatě probíhalo se všima těma zraníma. Byť byli sebevážnější, tak jsem se prostě z toho vždycky, vždycky otřepal a nevím, jestli, čím to bylo. Já zase si myslím tou vůlí. Já neměl nějaký naštěstí, extrémní problém, že bych se musel rozjíždět někde. Mně opravdu stačilo na té motorce třeba dva týdny se nějakým způsobem oklepat, začít na ní jezdit, aby člověk zvykl nějaký navyk ty návyky. A hned to bylo, dejme tomu, jsem byl třeba na 20% možnostech mě jako, jako jezdce. Jo. Nebyl jsem ty, ty že po zranění potřebuju trénovat 6 týdnů, Rozumím. abych se někam dostal prostě k tomu svýmu jakoby, topu. Jo. Takže to nevím, jak tohle, to hodnotit nebo jak to vysvětlit, ale já si pamatuju, u mě prostě vítězila vůle a potom v obrovský, v obrovský hlad ani ne tak po tom úspěchu, ale, ale tu motorku prostě řídíte na té motorce, motorce jed. A samozřejmě, když člověk pak viděl, že tam jede prostě do té do bedny, tak ta motivace prostě to všechno, všechno, všechno násobila. No. Zeptám se, napadá mě, v, je nějaký vývoj nebo trendy jo, i v přípravě motokrosaře, když to tak řeknu, pominuli techniku jako mm, motorku, ne techniku, nevím, jízdy, to se třeba mění, ale to, to mi asi řekne. oproti tomu, kdy jsi jezdil ty třeba v těch 90. letech nějak, jak se ty lidi připravovali, jak se připravou dneska? Je, je, to něco, co se mění? Já myslím, že to zůstalo hodně podobný, jako takhle. S zkušenostma spousta lidí zatím vidí nějaký nějaký složitý systémy, nějaký složitý tréninkový plány, ale je to o jedno jediný věci. Prostě dřina, dřina a zase dřina. Prostě chtít makat. E je to, troufnu si říct, je, že je skoro, skoro jedno, jak tu kondici naberete. U toho motokrosu se musí prostě nabrat, nabrat kondice přirozená. Já bych to přirovnal prostě, i když se budeme třeba bavit o hokeji nebo o tenisu, prostě ten sportovec musí být nějak kondičně připravený. To znamená, mají taky nějakou suchou přípravu, kde nedržejí v ruce hokejku nebo raketu, taky prostě chodí běhat, chodí do posilovny, a podobně. A u toho motokrosu je to podobný. Ta doba se trošku změnila v tom, že se to stalo trošičku specializovanější. Dřív, když vzpomenu ty devadesátky, tak to bylo hodně zvedání třeba železa. Hodně cvičení prostě v té posilovně, vyloženě sirový posilování. Teď ta doba vlastně přinesla ten, ten vývoj, jsou tady noví cviky, řeší se že jo, ty středový svaly těla a, a podobně, hodně, hodně třeba balans to tenkrát vůbec nebylo určitě to k tomu patří, je to, je to v pořádku na tom, na tom pracovat, ale stejně část nějaký té síly a potom té vytrvalosti je do toho sportu potřeba, takže... Je to ohledání té ideální kombinace. Je to, tak, tak, tam to zkombinovat, ale jinak prostě, Samozřejmě je potřeba v tom mít nějaký systém, je potřeba prostě si nějakým způsobem tu přípravu rozdělit, že se člověk věnuje vytrvalosti, pak je potřeba vytrvalosti nabírání síly, pak se věnuje trošku výbušnosti, protože teda ten sport potřebuje v oboje. Takže je potřeba mít trošku systém, ne, ne trénovat, prostě na, na podzim trénovat výbušnost a hmm. na jaře vytrvalost je prostě trochu v obráceně. Trošku systém to potřebuje, ale jinak, jestli to dělá jízdu na kole, běháním posilovně, to už není úplně podstatný, tam je, tam je důležitý prostě tomu obětovat ten, ten, ten čas a ať je to jak chce, tak prostě, aby to, aby to bolelo. Jasně. dostanu se teď tady k fotce, kde už vedle tebe stojí člověk v národním drezu. co, to obnáší, když se řekne manažer reprezentace? Protože to asi není jenom o tom, že tadyhle vyrazíte na, na MX of Nations a, a, a Přesně tak, no, je to, je to docela do starostí, já vlastně jsem, jsem měl v podstatě, nebo mám na starosti vlastně komplexní zaštítní toho týmu, to znamená nejenom jakoby z pozice manažera vybrat jestře, který by proto byl hodnej, který prostě ten výsledek by tam měl udělat a byl správně vybraný, ale e, zařídit víceméně i servis těm klukům. To znamená e, komunikace s týmů většinou v našich, v našich podmínkách e, to funguje tak, že ty, ty týmy, za který ty kluci jezdí v sezóně jsou tak hodný a ochotný, že tu techniku jim půjčejí, ale tak to je to nejjednodušší, ta komunikace s těma týma, ale pak tam jsou samozřejmě věci zajištění toho, aby to jako tým vypadalo. To znamená od nějakého týmového zázemí přes nějaký týmový oblečení, prostě zařídit těm klukům nějaký komfort, samozřejmě sehnat, sehnat i nějaký partnery, aby, aby ty kluci byli nějakým způsobem i, i odměněni za nějaký předvedený výkon kvalitní. Takže těch, těch věcí starostí bylo vždycky hrozně moc. V podstatě ty, ty motocross na se jezdí v zářijovým nebo dřívějším říjnovým termínu pro nás, protože to dělám s manželkou vlastně to děláme víceméně na půl, my s tím hodně pomáhá, tak pro nás ty přípravy začínají v podstatě někdy, někdy v, tom, v tom květnu startují pomalu ty přípravy na ten, na ten vrchol té sezony, aby jsme se toho mohli nějak, nějak důstojně zúčastnit. Na ten motokros národů řešíš i výběr těch jezdců? Nebo, nebo jak, se, jak se dělá ten, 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 výběr, když to tak řeknu? Ano, ano, ano. Tam to, je, to je podle mě jakoby asi to, v mých očích je to takový jakoby asi nejpodstatnější Samozřejmě vybrat i správný jesce. A je ten přístup, promiň, když do toho skáču, je ten přístup k tomu, tím, že to je motokros národů, vlastně jeden závod, že jo, jestli to říkám dobře, je to. Uh pro tebe aspoň jednodušší v tom, že pracuješ jakoby s aktuální výkonností těch lidí, nebo musíš, e, řeší se tam i takový to, jako hele, tamhle ten by tam s náma měl jet, protože příští rok by se tam mohl vyšvihnout. E, no, je to jedna, jedna z věcí, jak, jak jsi řekl, to máš taky pravdu, ale spíš je to jakoby zpětně na ten motokos národů se musel brát potaz i na nějaký potenciální zkušenosti a jestli ten den jezdit něco odjezdil i mimo Českou republiku. Protože z jsem začínal, tak prostě byly názorový prostě neschody fanoušků, že jsem měl zít tohodle, že prostě tady vyhrál pět z mistrovství republiky v kuse, ale tam je hrozný problém, prostě ta, ta, republika prostě není, není to mistrovství světa. A ten motokros národů je posunutý zase úplně jinam. Tam prostě ta atmosféra je úplně elektrizující od těch fanoušků. Tam prostě se od, od středy síždějí fanoušci z celého světa prostě na ten závod se těší. Takže tam, tam přijedeš prostě ve tak do toho depa, už, už máš usynu a závodit se bude za tři dny, jo, nebo jo. sobotu prvně. Takže samozřejmě je tam potřeba i trošku zkušenost a vodolnost od toho, od toho reprezentanta, Nejlepší je prostě někoho, kdo prostě jezdí v té sezóně tý jednotlivce. Hmm. Ale to bohužel není tak častý. i když teď už se blízká, nejlepší časti už tam pár kluků máme, takže e, jsem měl takovou vizi skládat to z těch kluků, protože to, že tady někdo vyhraje mistrovství republiky, neznamená prostě, že že tam předvede stejný, stejný výkon, protože e, jsem to asi už popisoval v republice prostě tady vyhraješ, ale ne, že by tady byla špatná konkurence, ale, ale jedeš a, a není tady kdo na tebe tlačí prostě od první do poslední minuty. Jo? Takže tam dojde, ať chce ten dotyčnej nebo ne, tak dojde k trošku, že si sleví. Ale prostě v té konkurenci mezinárodní obrovský tam není ani minuta na to, aby si stavil, protože okamžitě ho někdo jiný přelíždí. Hmm. Jo. Takže pak to působí samozřejmě psychicky úplně jinak. Dochází k higám, potenciálně drobným pádům. Takže to všechno jsem bral jakoby v potaz té zkušenosti za tu moji kariéru, co jsem si odjezdil a co si pamatuju, tak to jako vždycky, vždycky platilo. Proto třeba ta moje generace v těch dvou tisícovkách jsme byli relativně úspěšní na motokrosu národů, protože jsme to vždycky, tady ten tříčlený manšlav jsme vždycky složili minimálně ze dvou, ze dvou chluků, který, který, jezdili, venku. prostě venku a jezdili pravidelně ten svět. A prostě nějakých těch 10-12 závodů za rok toho světa odjeli. Jak se, když koukám na tuhle fotku, jo? Uh, jak se motokrosa kouká na Enduráka? Uh, <laughs> <laughs> Jako každý sport má samozřejmě svoje. Já asi, asi bych ty enduro překážky nevobil a nedokázal, nedokázal bych to tam prostě zajet v nějakém tom, tom čase nebo prostě když tam jsou nějaké složitý složitý výjezdy a tyhle věci, na to bych si vůbec netrouf, to si myslím, že bych jim pochodníky nesál. Ale zase v obráceně je to prostě v podstatě to jsou dva odlišné sporty. Jo. Ně někde mezi, což jsem si jako osobně taky zkusil, e, nějaký cross country. Jo. A tam si myslím, že, že to úplně tak špatný nebylo. Tam, tam jsem jako ukázal, že co se týká toho cross country, tak by se to asi, asi dalo jezdit. Ale říkám, je to těžké těžký to porovnávat. E, na druhou stranu z Endura do motokrosu nevím o tom, že by se někdo nějak jako výrazně prosadil Myslím, to bylo na, na mezinárodní scéně, ale v obráceně motokoros prostě do Endura těch případů jsou, jsou desítky, jak v České republice, tak i v rámci třeba mistrovství světa. Ale tím nechci říct, že to Enduro je prostě jednodušší, je, fakt je to rozdílný sport. A <kým> mě teda úplně... <kým> <kým> enduro se posunulo nějakými těma supertestama a, a, extrémníma překážkama nově, jak tam jsou prostě obrovský klády, nebo přejiždění pneumatik, nebo jí, jí, jízda prostě, když ti ohraničejí ten volný materiál vysypaný kamenama, nebo, hmm, hmm. nebo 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 tak. To mě teda absolutně není, není jako sympatický, ale to já bych jakoby nesnášel nebo vůbec bych se do toho, do toho nehrnul. Ale na druhou stranu ty, co to umějí, tak je vidět, že prostě to na té motorce jde mm. a když to vstanu na, na, na sebe, když vím, že na té motorce jsem umět jezdil, motocross se, se dá říct, tak tady to bych jakoby nedokázal, ale vidět, že je určitý um a kumž to tam je, je potřeba, jo? Ale mě, mě, osobně to prostě moc, moc, moc neříká a to, to enduro třeba přelítnu jenom v nějakých, v nějakých výsledcích, a, ale určitě nechci, nechci srážet jakoby tu, tu, jeho úroveň nebo, nebo to, že to je jezdit. Já jsem se na to, to, ani, jako, to si jako, si určitě neptal tak, aby jsme hodnotili jako, že prostě a. S, enduro a motocross je jako Spartá slávy, je to jako určitě ne. Jenom mě to spíš napadlo, že tady vidím hmm. prostě já do Mančíka, že, který ten motokros jezdil, jezdí, velmi dobře, ale zároveň prostě si ho druhý tadyhle skoro kolí nějak e, Jirka Pošíků stáhnul do toho Endura, že jo, a, a, tam jede taky velmi dobře, že jo, a dneska i, i co jeli poslední nějaký svět v Itálii nebo tak, tak vlastně zajel z těch kluků nejlíp, no. proto jsem se na to i ptal, protože to jsou tak odlišné světy, jestli prostě, jo, že v tom nedokážu najít úplně spojení to je, jako kdybych jel s formulí a pak nevím s čím prostě, že jo. Tady, tady v tom v podstatě tam je v hodně hodně schodního je v té motorce. Ta motorka je jakoby jsou si výrazně výrazně podobný ty motorky, takže to tam, to tam se jakoby e, nabízí to, to spojení úzký, ale největší rozdíl je v tom, co na té motorce to je, překonáváš. Hmm. Prostě. To, to už už se pak diametrálně liší. A nicméně jsme Romančík je příkladem těch, kteří se dokázali prosadit ve obou sportech. Poslední věc, na kterou se zeptám, jsou ty kontrolní závody. Tam jsme se o tom bavili v tom záboří. Co je smyslem kontrolního závodu, když to samozřejmě asi název napovídá a, a musíš jich dělat víc za ten rok, dělá se to ještě, poznáš z toho něco? Tak kontrolní závod je, je dobrý v podstatě v tom předsezonním čase, protože že jo, nejde, nejde si říct dobrý ze 14 mám mistrák, tak jdu trénovat. To prostě takhle nefunguje, takže minimálně ty, co jezdí mistrovství republiky, ale platí to i ty pro, pro kluky, co jezdí ty sms tak v dnešní době se každý mně přijde, připravuje s dostatečným předstihem, pokud k tomu má nějaké nějaký možnosti, hlavně časový, finanční. takže tam je to fajn, že ty ty přípravě věnuješ, já nevím, třeba dva měsíce, tři měsíce, ale furt je to prostě jenom trénování. Že jo? Teď samozřejmě se můžeš porovnávat na těch tréninkách s těma soupeřema, ale nevíš, jak na tom seš. Takže ten kontrolní závod je dobrý v tom, že v podstatě tam úplně o nic nejde, když to skazíš a ono ti to ukáže nějaký směr, kterým jsi šel a kterým máš jít dál podle toho, jak na tom seš. Jo? Jde tam ještě pokud je tam trochu času, nejde se vyloženě týden před mistrákem, tak to jde trošku upravit. Takže tam je to smyslem toho přípravního závodu, je to takové ověření ověření toho, jak na, tom, jak na tom kdo je. A druhou, druhou část, co v tom shledávám, my jsme dělávali v rámci toho manažera motokrosu národů v podstatě takovej, on to byl jakýsi teda kontrolní trénink, ale já jsem tam sezval, že jo, na motokros národů jedou tři jezdci, ale já jsem tam sezval širší výběr, bylo nás tam třeba 12 a mezi těma klukama jsem udělal v podstatě závod jenom mezi nima. A mě to ukáže v podstatě taky jakýsi ukazatel prostě směrem k tomu, jestli, jestli ty, ty vytipovaný prostě jsou nejlepší správný. jsou správný, nebo jestli tady ten se jeví, jeví jako dobře člověk tam vidí trošičku i, i, tu, vůli, i tu, i, tu, vůli trošku jako jinou. Jo? Jestli prostě to tam každý bere vážně a chce si to odzávodit, nebo jsou, jsou typy, typy jezdců, který prostě na tréninku tomu moc nedají, ale na těch, na těch závodech prostě jsou, jsou skvělí. Jo? Takže tady trošku to, ale tam potom zase na druhou stranu u těchto typů lidí maličko chybí, mně přijde taková trochu pak vůle a úplně to dotáhnout, když se úplně nedaří. Jo, když, když to, to všechno do sebe nezapadá. Takže i mě, jako tomu manažerovi, to trošku to odhalilo, hodně odhalilo i, i, ty přístupy, takže to tam ukáže i tuto věc. Ale určitě je to, je to obrovským, obrovským jakoby přínosem a smysl, smysl, smysl to má. Jirko, moc krát děkuju, že jsi přišel. Byl to báječný rozhovor. Děkuju. Taky moc děkuju.